Stojím na místě, kde je cíl velké pardubické steeplechase, kde už 8krát projel jako vítěz tohoto slavného závodu jockey Josef Váňa. Ale i v těchto místech kdysi se jezdila zlatá přilba motocyklů a tady v těchto ochozech se tlačily tehdy tisíce diváků. První závod zlaté přilby na tomto dostihovém závodiště na této trávě se jel v roce 1929. Poslední v roce 1963, který vyhrál Antonín Kasper starší. Zlatá přilba pamatuje návštěvu až 100 000 diváků, ale to už je dávno. Tady je cíl velké pardubické, cíl, kterým už projel vítězně 8krát Josef Váňa, dostihová legenda. Závodníci na zlaté přilbě tehdy museli obět několik kol a to jedno kolo tady měří zhruba 2300-2400 metrů. Jezdili se tady také handicapy. Existují o zlaté přilbě z té doby historické záběry a dokumenty. Dnes už se tedy obdobné závody na dostihovém závodišti nejezdí. Zažíváme historický okamžik, kdy dvojnásobný mistr Evropy Zdeněk Schneiderwind projíždí dráhu pardubického závodiště, kde se od roku 1929 jezdila zlatá přilba právě na tomto dostihovém okruhu. Teda ta éra tohoto závodiště, no a co se týče zlaté přilby, skončila v roku 1963 a my tu dráhu, která kdysi byla i svým způsobem plochou dráhou v tuhle chvíli, díky Zdeňkovi Schneiderwindovi projíždíme, aby divák měl a fanda ploché dráhy měl možnost vidět, jak to asi tenkrát to jezdci prožívali. Roviny, dlouhé roviny a čtyři menší zatáčky. Terén všude. Ta dráha dneska je po skončení sezony, takže je v dobrém stavu, ale když se tady jezdily motorky, tak to asi bylo hodně rozryté. Je 3. listopadu 2011 a dvojnásobný mistr Evropy Zdeněk Schneiderwind jede v místech, kde kdysi jezdili slavní jezdci, jako byli Lucák, Rosák a poslední vítěz na tomto okruhu, pan Antonín Kasper starší. Před náma je dlouhá rovina, ale když jsme druhou zatáčku. Do poslední zatáčky před cílem.
5 plochodrážních jezdců. Okruh, který měřil 2300 metrů, se většinou projíždělo 7x. A tady je cílová rovina, kde velké davy potom vítali všechny jezdce. Historický okamžik. Jízda plochodrážního motocyklu na travnatém závodišti v Pardubicích. To tady Pardubice už nepamatujou, naposledy v roce 1963, kdy tady byla zlatá přilba. Na stroji sedí dvojnásobný mistr Evropy na travnaté dráze Zdeněk Schneiderwind, český jezdec, kterého jsme poprosili, aby jako specialistu na dlouhou dráhu a na trávu, aby nám to tady projel po tolika letech a aby diváci a fandové plochodráje měli podobný zážitek, jaký měli jezdci v době, když tady od roku 1929 do roku 1963 závodili o pocty nejvyšší, to znamená o zlatou přilbu, která se potom v roce 1963 přestěhovala do Svítkova. Zdeněk Schneiderwind jede na plochodrážní stroj na dlouhou plochou dráhu. Samozřejmě, že nejede tak jako kdysi závodníci, to znamená naplno, protože to je jenom manifestační, aby divák a vlastně příznivec plochodráhy měl možnost vidět, jak to asi vypadalo. Dráha je dlouhá 2400 metrů, okruh, z toho dlouhé roviny a 4 zatáčky, takové mírnější zatáčky, které se jezdci snažili tehdy projíždět zvykem. Zdeněk Schneiderwind, zkušený jezdec. Dílo. Tak právě nám Zdeněk Schneiderwind nastartoval motorku a připravujeme se k jízdě Míli Čmejli, našeho předního spítra po chedráhy. Který po minimálně 30 letech se dá opět na motorku. Takže teď opět projíždíme cílovou rovinkou, jako za starých časů. Obrovský svátek pro Antonína Kaspera staršího, který tady v roce 1963 získal vlastně poslední zlatou přilbu na tomto závodišti na trávě. Je potřeba podotknout, že rodina Kasperových má dvě přilby, doma jednu odtud z roku 1963 a ještě jednu ze Svítkova. A to tu získal jeho syn, pan Antonín Kasper mladší, takže to nikde jinde není vůbec k vidění, nebo nikde jinde se taková věc nestala jako tady v Pardubici, kdy otec i syn mají zlatou přilbu a jeden na trávě, jeden ve Svítkově. No a Antonín Kasper starší si to tady dneska vlastně v době, kdy mu bude za chvíličku 80, jako Jiřince Bohdalový, jste asi stejně starý, pane Kaspere. Takže v tuhle dobu si to tady zkusíte a my vám přejeme, abyste si to tady zažil podle těch nejkrásnějších možností, protože si myslím, že to, co se vám bude za chvilku honit hlavou, až tady pojedete na obrovské motorce, kterou vám zapůjčil, nebo zapůjčí další naše legenda, Zdeněk Schneiderwind, dvojnásobný mistr Evropy, na kterého jsme taktéž pyšní. Tak Antonín Kasper si dneska na motocyklu na dlouhou dráhu připomene, jaké to bylo v roce 1963. Tak pane Kasper, držíme palečky a ať ten zážitek máte navždycky uchován tak, jak to má být. Šťastnou jízdu!